Vítám vás u poslechu dalšího dílu Bulletproof, podcastu o mezinárodní politice, konfliktech, diplomaci, obraně a občas i dalších tématech. Podcast vychází na Voxpotu a provázím jim já, Vojtěch Boháč. Než začneme, tak bych rád připomněl, že Bulletproof můžete sledovat na našem webu, na YouTube i ve vašich oblíbených podcastových aplikacích. A jestli nechcete, aby vám v budoucnu jakýkoliv díl unikl, tak vám doporučuji dát si sledovat, případně se přidat na naše sociální sítě a nebo do kanálu na Telegramu. Zároveň, jestli vás napadnou při poslechu jakékoliv otázky nebo tipy na hosty do budoucna, neváhejte je položit přímo v komentářích. A jestli vám bude díl připadat zajímavý, tak budu rád za lajky nebo sdílení, aby se dostal k co největšímu množství lidí. Ale teď už k mojim dnešním hostům. Tento díl je první crossover podcastu Bulletproof, kam jsem pozval dva tvůrce oblíbeného podcastu Českého rozhlasu, který se zaměřuje na dění v postsovětském prostoru. Je to podcast Na východ. Oba hosté jsou spojeni s východní Evropou a už jako reportéři nebo novináři, kteří oblast dlouhodobě navštěvují a pokrývají. Oba pracovali jako plno českých zahraničářů od roku 1999 v Člověku v tísni a oba jsou dnes na Českém rozhlase. Mými hosty jsou Josef Pazderka a Ondřej Soukup. Vítám vás tady. Ahoj Vojto. Ahoj. Díky, že jste si udělali čas. A moje první otázka směřuje na Ondru. Ty jsi vlastně žil v Sovětském svaze v letech před jeho rozpadem, myslím těch posledních pět let, odjel si na jaře 1999. Ne, 89. 89, ne 99, jasně, před rozpadem ještě. A teď se často mluví o tom, jako z různých kruhů, že Rusko nevydrží současnou válku, že nevydrží západní sankce, že se rozpadne. Mě by zajímalo, vidíš v tom pozdním Sovětském svazu a v dnešním Rusku nějaké paralely nebo něco, co by bylo podobné? Nevidím. Upřímně řečeno, nevidím. My jsme samozřejmě, my jsme tam byli od roku 84 do roku 89 a tam bylo vidět, jak to prostě jde jako do háje. Já si vždycky vzpomínám na takový obchod s mlékárenským zbožím, který jsme měli přes ulici a to byl fakt jako velký, ta místnost mohla mít třeba 20 metrů na dílku a na začátku, když jsme tam přijeli, tak tam byly, já nevím, mlíko, kefír, tvaroh, tři druhy sejra a tak dále. Když jsme odjížděli v tom roce 89, tak tam bylo jenom mlíko v takových těch pytlících. Jo. A aby to těm prodavačům nepřišlo tak úplně blbý, že jsou tam úplně prázdní regály, tak tam všude byly umělohmotné šachy z nějakého důvodu. No. A pro mě to je takový jako symbol toho. No. Jsme bydleli tam kousek od běloruského nádraží a tam přijížděly ty takzvané kalbásné pajezda, salámové vlaky. Prostě lidi z té provincie přijížděli a scháněli prostě po celé Moskvě prostě salám, párky, prostě jakýkoliv maso, protože tam u nich to nebylo. Jo. A takže když se vrátím k současnému Rusku, tak samozřejmě nic takového není. Ten rozpad Sovětského svazu, ano, my se tady samozřejmě bavíme o tom, jak prostě ti demokraté a ta perestrojka, ale ono to především byla, jako, že ta ekonomika totálně kolabovala a ne nějaký prostě hrdinní disidenti, kteří by prostě to rozložili zevnitř. Ale stejně vlastně to, že nemáme co jíst, ale za to jsme dobří šachisti, si myslím, že nějaký trend, který tam vidíme pořád. Josefe, ty vidíš Rusko jako nějakou jako nastupující teda mocnost, nebo je to něco, co spíš jde od 10 k 5 vlastně zvlášť třeba po začátku války kvůli těm sankcím a tak podobně? Já bych jenom ještě k tomu, co říkal Ondra, hrozně rád doporučil, určitě znáte ten film, který byl natočený někde v roce 2000, Něžný vozrast, Puberta. A to je úplně skvělá sonda do toho, kam se vlastně ta sovětská společnost v 80. letech propadala. A hrozně hezky je tam vystižená ta psychologie toho, jak ty lidi, jako jejich svět se úplně rozpad. Jo. A je to jako symbolizovaný do toho výroku, tak
taxikáře, který jsem dost často slýchal, jako bliať Gorbačov Sajus rozvalil. Jako těm lidem úplně ujela jako půda pod nohama v tom, že narazili na obrovský ekonomický problémy, ale zároveň všechny ty parametry, které doposud znali, tak se jim rozpadly. Tady je to nesrovnatelný s tou českou, slovenskou zkušeností, protože tady přece jenom jako ten koncept meziválečný soukromý vlastnictví všechno fungovalo, jako nebo bylo to známo a na to se teď jako zpětně navazovalo na tom, po tom roce 89, když to ta ruská zkušenost byla absolutně jiná. Ale zpět k tvý otázce, já jsem někde slyšel dobrý citát, že Rusko nikdy není tak silný, jak vypadá, ale taky tak slabý, jak bychom jako si představovali. Že to je vlastně jako furt a furt znova hledání něčeho. Za mě je důležitý chápat, že naše evropské oči dívající se na to Rusko mají v sobě nějaký předpoklady a nějaká očekávání, která dost často, a vy to znáte stokrát líp než já, jako jsou úplně mimo. A myslím si, že narážet na to, že dneska třeba krize spojená s ruskou plošnou agresí na Ukrajině dostane ten kremelský režim do nějaké větší ekonomické smyčky, je trochu iluzorní. Myslím si, že ta země zažila tak strašlivé věci, a už to, co Ondra říkal, jo, ten náraz třeba té krize v 80. letech, že pro většinu lidí je to jako naprosto jako běžná, nějaký cykl nahoru a dolů. Jo, je to nekomfortní, vadí jim to, je tam spousta problémů, podvazuje se tím absolutně jako ten vývoj té země do budoucna, ale že by to té populaci tak zásadně vadilo, si nejsem úplně jistý. Je to jejich svět, jsou to jako měřítka jejich té zkušenosti. Bohužel si myslím, že ta společnost je v takové křeči a v takovém jako zvláštním semknutí, a zase jako mluvím o nějakých obecných trendech, že to je spíš naše iluze, že jsou v nějaké jako větší krizi. A z toho plyne taky to, že si nemyslím, že to je světová velmoc, byť by jí strašně chtěla být, jako to soupeření s Amerikou, ale na druhou stranu, že to je země, jejíž možnosti ničit, jejíž možnosti ovlivňovat dění ve světě pořád nejsou malé, a připomínám nejenom jaderné zbraně, ale řadu dalších biologických, jiných a prostě vliv, který ta země, ať chceme nebo nechceme, má. Zároveň ten podcast Na východ, on trošku jako ukazuje ten svůj zájem, že to je asi to, co je na východ od nás. Je to nějaký prostor, který se dlouho nazýval vlastně postsovětským prostorem. To, co vidíme u Ruska, různý prohlášení, ať už to, že se mají vojska na to stáhnout před rok 97, nebo že jako jsou země, na který vlastně má nárok je politicky ovládat, tak to působí, že Rusko pořád má tu představu toho postsovětu, nebo nějaký tady týhle říše, ale existuje ještě pořád něco, co by se dalo označit za postsovětský prostor, když vidíme ten vývoj, který se děje teď. Co je vlastně ten celek, kterým se věnujete? Co je to na východ? No tak jsou to trosky z jako bývalého Sovětského svazu, jakkoliv vidíme, že úplně jako migrují už někam jinam, že pobaltské země jsou dneska součástí Evropské unie a čím dál víc, myslím, že zapomínají na to, co bylo, a jsou za to asi rádi, a jsou země tak někde jako mezi, že Ukrajina dneska se hraje vlastně o to, kam bude dál patřit, Moldavsko, Gruzie, tak jako různě to zkoušejí, jak ta kněžna, která jedno oko upletla a dvě upárala, že tak jako furt tam někde migruješ, no a pak vidíš ten obrovský kolos jménem Rusko, který že se nějakým zvláštním způsobem vrací obloukem do toho Sovětského svazu a nemůže si pomoct, a je to vlastně strašně skličující pohled, ale je to různorodý, my jsme si to definovali jako postsovětský prostor, jakkoliv široce, a zároveň myslím, že oba, nechci mluvit za Ondru, ale že já jsem to měl tak, že nás prostě nebaví ty jednoduché černobílé šablony. Teď mě nedávno na Twitteru někdo napsal, že furt melu dokola, že jako Češi jsou s Ruskem hotový za 5 minut, a to, no, já jsem jako rád, že to připomínám, že to je tak obrovský a barvitý prostor, že přesto, že to má nějaké obecné tendence, tak si myslím, že je potřeba koukat se na kontext, na detail a spousta dalších věcí, nehledě na to, že sázíme na to, že oba dva jsme v tom prostoru jako reálně něco prožili, stejně jako ty, a já si jako opravdu vážím jakékoliv zkušenosti, kdy ty lidi si jenom něco nevyčetli a ne furt jako ne, tady v téhle internetové době jako ne
tiše neobracejí jednotlivé reporty, které různě takhle jako lítají, ale něco zažili nějak a vědí moc dobře, že jedna věc je, co vidíme a tak jako sledujeme na dálku, a druhá věc je ta reálná zkušenost, která mnohdy je vlastně úplně jiná. O tom se budu chtít bavit, ale ještě předtím, Ondro, ty jsi vlastně zažil Sovětský svaz předtím, než se rozpadl. Teďka se hodně často mluví o tom, že vlastně Rusko je nějaký kolonizační projekt, který by se taky měl rozpadnout, aby mohl být teprve doopravdy svobodný. Myslíš si, že tohle je jako správný směr přemýšlení a dokážeš si vůbec představit něco takového jako Rusko, které se rozpadne o ty jako etnické republiky na Kavkaze, o nějaké středoazijské republiky, které tam jsou a tak dál, nebo to je podle tebe spíš scestný směr přemýšlení? Upřímně řečeno, já už začínám být na to skoro až alergický, a protože ty představy o tom, že se Rusko rozpadne na 8, 10, 80 prostě samostatných států, podle mě absolutně nerespektují realitu, no, protože s výjimkou fakt asi dvou, tří těch etnických republik a všude jinde většina jako jsou etničtí Rusové, jo, i v tom Tatarstánu. Jo, jako, jak to chcete jako udělat? To prostě je nějaký prostor, který má společnou nějakou povědomí, kulturu, fungování, ekonomiku. To je prostě, já jsem třeba nebyl úplně na tom ruském Dálném východu, já jsem se asi nejvíc na východ dostal někam na Altaje do Kemerova, ale což ano, jako je to 6000 km od Prahy, člověk, ale měl pocit, že jako vlastně je to úplně stejný jako, já nevím, v Ivanovské oblasti, jo, nebo v Smolenský na západě Ruska. A neprobíhaly podobné debaty před rozpadem Sovětského svazu? Že to jako přece nejde, že je to jedna ekonomika, že jsou to jedni lidi prakticky? Tak určitě ty debaty fungovaly. Já jsem už tenkrát byl vlastně v prváku na archivnictví. Tam byli třeba studenti, kteří byli z Pobaltí. Jo. A tam se o tom jako reálně bavilo, že oni chtějí tu samostatnost. Že oni se chtějí vrátit do toho meziválečného stavu. Jo. A někdo říkal, no jo, no ale teď vy to... Ale vlastně to Pobaltí nějak bylo i tehdy vnímaný jako cizorodej prvek. Že to je vlastně ta Evropa, jako, že to jako hold prostě je něco jiného. Jako Čečensko dneska tak je trošku cizorodej prvek, který někdo nechce krmit, někdo nemá rád lidi, kteří odtam přichází řídit taxíky v Moskvě a tak dál. Není to podobný? To ne. Tam to bylo, opravdu tam lidi prostě jezdili do Tatalinu jako na prodloužený víkend a bylo to jako opravdu cesta do Evropy. Jo? To bylo jako, vlastně oni sami jako o tom uvažovali, jako že je to vlastně něco víc, než jako co mají oni doma. Jo. Takže to je jako úplně jiný koncept, než do toho Čečenska. Jo. Do Groznýho asi jako moc lidí, třeba já nevím, z Jekaterinburgu na prodloužený víkend nepojede. Jo. Mě by zajímalo, Ondra vlastně byl do Sovětského svazu a do Ruska vržený trošku osudem, bych řekl, protože tam jel tvůj táta vlastně pracovat na těch 5 let, který si tam na začátku strávil ty. Ale mě by zajímalo vlastně v té době, kdy se všechno otáčí na západ, když lidi chtějí jet studovat na západ, zajímají se o Francii, Británii, Spojené státy a ne tolik jako o tady to východní dědictví. Tak co tebe tam vlastně, Josefe, táhlo se o to zajímat a vlastně věnovat se zemi, která se rozpadá, je krátce, když ty si tam poprvé přijel, to chápu, po nějakým krachu, která žije vlastně na kapačkách fosilních zdrojů. Proč? No, ono to mělo nějaký fáze, já jsem tam nepřijel poprvé 99, ale vlastně předtím jsem tam byl na nějakých kratších cestách, my jsme se ségrou třeba projeli Poloniny na Ukrajině a strašně mě to vlastně jako oslovilo někdy 92, 93, byli jsme s takovou německou akcí Ackermann Gemeinde
ne, Aktion Zinezeichen, to byla německá organizace, která se věnovala jako německý mládeži, která jezdila na východ, aby jí taky ozřejmovala, co se dělo za druhé světové války. A byli jsme v Petrohradu a v Ladožském jezeře opravovat jeden pravoslavný klášter. Z té doby vlastně si pamatuju taky řadu přátel, který potom jsme udržovali kontakt, to byli mladí Němci, Holanděni, ale taky třeba mladí Rusové, kteří za náma přijeli. Takže tak nějak jako jsem nakukoval, ale já jsem v sobě celý 90. vlastně měl spíš pocit hurá na západ, konečně odložil jsem ruštinu, všechno jsem to tak nějak jako bral, že tohle je takový zpestření toho všeho, ale myslím, že cestu mě otevřela jednoznačně Petra Procházková. Já jsem s ní 98 natáčel rozhovory, které potom byly vydané v knižní podobě Novinářka na divokém východě v nakladatelství Portál. A za Petrou jsem, protože jsem chtěl nabrat ty rozhovory v reálu, tak jsme si nejenom psali, ale jel jsem za ní do Moskvy. Přijel jsem na ten už zmíněný Bělorusák a tam viděl taky to malako, ten obchůdek, který měl ještě úplně přesně ty sovětský pravidla s těma ščotama a já jsem, že něco nakupoval, napřed jsem musel zaplatit a pak zase no úplně jako zase připomenutí toho, co odplulo tady naštěstí dost rychle. A Petra mě nadchla hrozně moc v tom, že se na tom prostoru děje strašně zajímavých věcí. Já jsem tenkrát se pak na konci školy přihlásil na civilku do Člověka v tísni, ale tam jsem si jako dojednal, že na konci roku 99 můžu odjet na měsíc na stáž Petře do epicentra. Tenkrát jsem viděl na vlastní oči Jelcina potácejícího se, ještě šel hlasovat, jo, v těch parlamentních volbách, pak jsem najednou jako na obrazovce, ale v přímém přenosu tam viděl Jelcina rezignujícího mladého Vladimira Vladimiroviče a v té době taky odebíral Člověk v tísni misi na Severním Kavkaze, takže přiletěl Šimon Pánek. Já jsem tenkrát, a to je zajímavá zkušenost ještě s tím Pobaltím, protože byly víza vždycky, bezvízový režim byl vždycky jenom na měsíc, tak jsem na Beluském nádraží sedl do vlaku a jel jsem do Vilniusu přes noc. Tam jsem vylez a fakt jsem měl úplně šíleně pocit, že jsem jako v jiném světě. Ten kontrast toho, že jako usínáš v Moskvě s nějakým jako prostorem a vylízáš v tom Vilniusu, seš tam na pár hodin, ale fakt zažíváš úplně jinou atmosféru, jiný svět, ten evropský, to se mi hrozně zapsalo. No a pak jsem vlastně skončil na Kavkaze, kde jsem necelý dva roky pracoval jako humanitární pracovník. A to už byla iniciace směrem k tomu východnímu prostoru. Za tu jsem strašně rád, vlastně za tuhle zkušenost jsem možná úplně nejvíc rád, protože jsem byl mezi lidma, musel jsem se rychle doučit rusky, že jsem viděl jako tu perspektivu té velké politiky, velké země očima úplně obyčejných Kavkazanů, který byli zmatený v tom, kdo jsou, co jsou, postsovětský lidi a takovou tu realitu fakt úplně v terénu, to se mi zapsalo velmi, velmi intenzivně. No ale když teda většině lidí v té době přišlo zajímavý jet do Paříže nebo někam do Madridu a tak, co bylo to zajímavý teda, jako co je to, proč to člověka vytáhne na ten východ? Já už jsem to asi zmínil, jako ten Petřin Drive byl úplně neuvěřitelný. Její kancelář, ve který Petra jako na krabičkách kamelek modrých a kole s vodkou jako jela celý den, skoro nejedla. Ona už tenkrát měla inguského přítele Ibrahima, který se později stal klíčovou osobou té mise Člověka v tísně. A já vzpomínám na toho dvoumetrovýho chlapa, který chodí úplně zoufalý po tom Petřiným bytě a je hladovej a potom někam vyráží na ten trh. Tam je ten gruzínský taky trh, nebo byl, že v té době. Tohle, ale jako ještě u Bělorusáku byly takový další. Ty a koupil tam kus masa, teď to jako vařil a teď nutil Petru jíst a mě jíst a všechno to. A to setkání s těma lidma, že? Tak to jako když jsi, kolik mě bylo, 25, když tě hodí na Kavkaz doprostřed války, tam se jako seznámí s lidma konkrétníma, oni potom jezdili za náma. Já jsem tam v té době vlastně, potom jsem tam byl se svojí budoucí ženou, brali jsme se, přijeli, že, jako kamarádi a tak. Tak to byla asi nějaká iniciace, jako, která už pak člověka nepustila. A najednou si uvědomíš taky, že máš asi nějakou zkušenost, kterou spousta lidí jako nemá.
A pro mě to nebyla jako vášeň, že bych miloval ten prostor, ale už mě asi natolik ovlivnil a oslovil, že jsem si nemohl pomoct a dál sledovat do dnech, když si vzpomínám, když jsem potom jel studovat do Británie jako humanitární práci, tak jsem furt chodil do Blackwells, do knihkupectví a kupoval jsem si a další knížky o Rusko, vždycky jsem to takhle donesl domů a moje žena se malem rozbrečela a říká, kdy už s tím přestaneš, dej s tím pokoj. A už to asi nešlo. Je to návykový docela. Je to návykový. Mě by zajímalo, vy vlastně, když poslouchám ten váš podcast Na východ, tak mně přijde, že si ve většině věcí docela notujete. A v čem se ohledně Ruska a východní Evropy hádáte? Tak já bych to asi neoznačil za hádání. A spíš asi každý trošku dáváme důraz na některé jako jiné věci, ale to je v zásadě jako normální, to není jako spor. Spíš jde o to v tom obrovském množství informací, ale i třeba přístupů a jako si říct, co je teda to důležitý. Jo, protože my, jak jsme relativně krátký, máme to většinou nějakých 25 minut, tak my zcela jednoznačně se musíme soustředit na nějaké jako věci, že prostě máme čas jenom na tohle, to nemůžeme tam zahltit ty lidi nějakýma informacema a současně to musí dávat nějaký jako smysl. Takže vlastně naše debaty před tím natáčení nebo během prostě psaní nějakých bodových scénářů, tak jsou vlastně především o tom a samozřejmě každý má trošku jako, že tady ta věc, bych tam jako chtěl, no jo, ale už jsme dlouhý, že jo, takže ne. No. Jsme taková tichá domácnost. Takže to, že jsi o 2-3 roky mladší, neznamená, že jsi radikál v týmu, který jako je pro extrémnější podoby Ruska a tamní proměny. Já myslím, že jo, tak my si bereme do toho podcastu čím dá víc taky nějaký externí hosty, což bereme jako nějaký zpestření toho všeho. Nevíme všechno, nebyli jsme všude a vždycky uvítáme, když do toho vnese někdo ještě nějakou další perspektivu, ale já třeba u Ondry si hrozně vážím toho, že jako přemýšlíme o podobných věcech, myslím, že souzníme v řadě jako věcí, ale že mě vlastně vždycky překvapí, jak třeba Ondra o tom přemýšlí ještě trochu jinak, že je to spíš nějaký jako vzájemný odtesávání té složitý reality, dostávání se k její podstatě a pojmenovávání nějakých neurologických bodů, tak to mě to hrozně baví. Pro mě je to taky zpestření té úředníčiny, kterou většinou dělám, takže vlastně jako návrat k nějakým kořenům a něčemu, co člověka dobíjí. A vlastně okay, Na východ je podcast o Rusku. Snažíte se tam dávat jako aktuální témata, aktuální informace a tak dál. Zároveň Rusko je země, kam se teď už hodně blbě jezdí reportérsky, kde novináři fungují velice omezeně, ať už jsou západní anebo domácí. Cítíte, že vám nějaké informace vyloženě chybí, že jsou věci, které se blbě chápou takhle na dálku, protože ty zdroje nejsou? Určitě je to obrovský problém. Já jsem prostě v Rusku byl naposledy v srpnu 21. A ono nejde asi tolik o ty informace jako takové. Jo, protože dneska skutečně díky sociálním sítím, všem prostě messengerům a způsobům komunikace asi ty informace dostávám i v té Praze stejný, jako kdybych prostě žil v čtvrti Lublino v Moskvě, kde jsem tam předtím strávil 2 roky. Ale přirozeně chybí ten kontext, chybí ta nálada. Jo? Takový to, že neslyšíš ty lidi v té maršrutce. Jo? Ty nevidíš, co všechno jako je v supermarketu. Jo? Si neuvědomuješ, kolik třeba peněz jako některé ty věci stojí. Jo? To, že jsou všechno jako věci, které samozřejmě ti chybí a ty můžeš mít 200 prostě sociologických výzkumů a můžeš mít prostě sledovat prostě x lidí prostě na sociálních sítích, ale nikdy ti to nemůže nahradit to, když prostě půjdeš tamhle někde s kámošema prostě do báni, do sauny a budeš jenom prostě poslouchat ty keci prostě u toho piva.
Josefe, jak si to nahrazuješ vlastně třeba tady tohle, abys z toho úplně nevypadl? Mně to chybí strašně a fakt si uvědomuji, že to je hrozně tenký led. Jo. Já si osobně myslím, že o těchto regionech, kde úplně nemáme těch kontaktů moc, se úplně skvěle jako dá plácat takový jako obecnosti. Asi to všichni znáte. Je to jednoduchý, je to vlastně takový, jako že když trošku znáš ty souřadnice, tak jako říkáš ty věci. Mně se doteďka vybavuje, a to není samozřejmě jako spojený s tím, ale Moskevský centrum Carnegie ve své době, tam byli takový analytici, který jako... Z nich některý byli jako vlastně hrozně gumoví, jakože si přijel, oni vytušili, odkud seš a co jako zhruba asi chceš slyšet, a tak to tak jako hezky formulovali podle stylu tvý otázky, že vlastně to bylo na jejich použití. Mě tohle nikdy nebavilo a uvědomuji si, že jsem vlastně že naposled v Rusku byl ještě díl než Ondra a že si to nahrazuje jako vším možným, co lze, to znamená kontaktem s Rusy, který jezdí sem, sledováním všech možných médií, posloucháním podcastů, snahou jako sledovat, ale fakt ne jako na rovinu říkám, že mám čím dál větší pocit a taky o tom vlastně často v těch dílech na východ mluvíme, že už to začíná být jako sedlina toho kafe jako dvakrát odvařená, že člověk si to musí hrozně hlídat. A jako ta vášení pro to sledovat ten prostor, ta je tam furt, to, že to je omezený. A druhá věc, že v té druhé lajně vlastně už odjeli i ty kriticky myslící novináři, kteří zase dělali trochu jako věci za nás, dostali se někam, kam bychom se nedostali. To mě mrzí hrozně moc a vidím najednou, že taky ta země se nám ztrácí. Jo. Že čím dá víc to tenduje k takovým jako obecnostem. I k tomu, jako když čteš západní média, tak taky vidíš, že už se dějí tu v Rize, tu v Berlíně, tu jinde, že to píšou jako na dálku a že ten cit pro ten detail, který dost často je rozhodující, tak je to a varuju taky před tím, sledovat Rusy v zahraničí je hrozně důležitý, skvělý, nutný, ale i jejich pohled jako všech emigrantů už je někam posunutý. Jo? A že zase se míjíme teda s tou masou uvnitř té společnosti. Vážím si vlastně každýho průhledu dovnitř a je to těžký a je to vlastně čím dál horší a snažím si to hlídat, abych jako nemluvil o věcech, u kterých fakt už mi schází nějaká konkrétní zkušenost. To mě u toho Ruska vlastně přijde asi nejvíc fascinující, jak člověk s každým dnem, co tam není, tak driftuje dál a dál od toho chápání té země a rozumem to nepochopíš, jak se myslím v samotném Rusku taky říká. Ale mě by zajímalo, já jsem nedávno se věnoval takovému jako soft disinformačnímu kanálu jedné Rusky, která žila v Česku a teď vysílá do Česka zprávy nebo takový jako lifestyle lehký o Rusku a má v podtitulu to, co se v televizi nedozvíš. A mně to přišlo vlastně fascinující, protože vím, že je to taková soft propaganda, která ukazuje všechno, jako, že je jenom nejlepší a v metru nejsou bezdomovci a v obchody jsou plný a v sankce nefungují a lidi hold, asi 99% lidí fakt hlasovalo pro Putina a není tady vlastně téma. A já jsem si říkal, když jako odmyslím jako tu propagandistickou část, tak je tam hodně obsahu, který v Rusku jako je pravdivý a přece se to tady jako z těch médií úplně nedozvíme. A vy oba jako čtete jak množství ruských médií, tak dost velké množství českých médií, jak o tom referují. Co je jako to, co se vlastně o Rusku nedozvídáme, ale nějakým způsobem bychom měli? Aby právě pak jako lidi nenaskakovali i tady na tyhle jako propagandistický a tady mi někdo řekl, že ve skutečnosti ty sankce tak nefungují, to znamená, že my všichni lhali. Jako je tady nějaký prostor, co se nepokrývá a mělo by? Upřímně řečeno, to je jako velmi obtížná disciplína a ty pozitivní zprávy, no, protože ty, já si pamatuju, když jsem už jako novinář odjížděl do Moskvy, tak jsem si říkal, no tak budu psát i takový ty pozitivní jako tu kulturu a vůbec o těch obyčejných lidech jako. A ono potom jako velmi rychle zjistíš, že ad jedna to nikoho moc nezajímá potom, jako z těch čtenářů a to vidíme prostě na
jako čtenosti, že jo, teďka prostě díky internetu máme úplně přesné údaje. A za druhý tam speciálně v tom Rusko i ta dobrá zpráva vždycky byla taková, jako že trošičku tam byl nějaký jako problém, jo, že ano, je to teda úžasný, že prostě lidi vytvořili nějaký charitativní fond, prostě pomáhají jako třeba onkologicky nemocným dětem, no ale potom je teda taky potřeba říct, že to vytvořili kvůli tomu, že to zdravotnictví absolutně jako tady těm dětem jako nepomáhlo. Že? Mm-hmm. Takže ono tohleto, jako najít někde tu rovnováhu, je prostě strašně obtížný a upřímně řečeno, když si chceš dozvědět ty věci, jo, tak v zásadě to i v těch jakoby médiích nebo i třeba specializovanějších médiích zjistit prakticky všechno můžeš. Jiná věc je, že si nebudeme nalhávat jako podobných bláznů, jako jsme my tři tady, který se o to Rusko jako zcela upřímně dlouhodobě zajímají, jako v Česku není moc. Mm-hmm. A upřímně řečeno, já jsem jako až šokován třeba, kolik lidí nás poslouchá, protože jsem si myslel, že Rusko zajímá mnohem méně lidí. Já bych řekl, že těch jako rusofilních v uvozovkách bláznů je v Česku ještě poměrně dost, ale Josef Etis byl vlastně v Rusku 4 roky nedokončené teda, za Českou televizi, což je veřejnoprávní médium, které jako dává hodně pozor nebo by mělo na nějakou vyváženost informování a podobně. Jak ty si vlastně řešil, co je to vyvážené informování o tom Rusku, aby to nebylo jako totální ďábel a totální dobro, nebo jako řešil si tady ty otázky, jestli tam zařadit nějaký dobrý zprávy a který by to měly být? Já vnitřně úplně ne, protože už jsem měl taky nějakou konkrétní zkušenost s tou zemí. Já jsem tam odjížděl jako bývalý humanitární pracovník, který pracoval na Severním Kavkaze. Myslím, že ruské straně bylo dost asi známo, jestli se o to zajímala vůbec, že asi jako mám konkrétní zkušenost a že nebude úplně pozitivní. Někde v pozadí toho mého fungování jako veřejnoprávního novináře za televizi v Rusku 2006 až 10 bylo spíš takovýto neustálý ždímání toho ministerstva zahraničí. Máš víza na rok, jestli chceš, aby si je jako prodloužil, tak si dávej bacha na výběr těch témat. Hmm. To byly takový jako náznaky. Z druhé strany, my jsme bydleli v Českém domě a to vím, tam byl zase takový ten prvek těch podnikatelů, kteří se valili do toho Ruska a viděli štěstí na východě, a oni hrozně dost často při těch kritických věcech furt tak jako prskali, vy nám tady kazíte biznis a to je špatně a tohle by teda česká vláda neměla dělat. Já upřímně jsem si dělal, co jsem považoval za důležité, beru to jako taky obrovskou devízu i ze strany toho média, že to takhle respektovalo, že to takhle vlastně chtělo, aby jsme plasticky to, že mě třeba upozornili, že furt dělám jedno téma, že ta země je plastičtější, barevnější, tak to jsem bral jako úplně normální jako debatu. Já jenom připomínám to rámování, já jsem přiletěl do Ruska na podzim 2006 a o pár ulic později za rohem za pár týdnů zastřelil Janu Politkovskou. Byl jsem v kontaktu s lidma v Čečensku, mluvil jsem jako s řadou lidí. Tenkrát 2009 pak zabili Natašu Estěmirovou, spolupracovnici Anny Politkovský. Takže já jsem o té zemi lépe řečeno, o tom režimu, který se postupně dral a nabíral sílu, neměl příliš iluze, ale snažil jsem si to hlídat spíš sám za sebe, abych jako kvůli tomu nepřehlížel spoustu zajímavých věcí. Já jsem za to vlastně rád, že vidím tu zemi daleko plastičtěji, než jenom jako režim Vladimíra Putina potlačující nějaké oponenty a směřující čím dál k otevřenějšímu autoritarismu, ale že znám muziku, že znám literaturu, že mě zaujala spousta věcí, která jde vlastně mimo úplně tu politiku, a že i tohle tam zbylo, protože bez toho by to bylo hodně plochý. Dá se vůbec dělat to Rusko 4 roky, třeba jako když tam je člověk vyslaný, nebo jako už tam je nějakou dobu a dostává se pořád k tomu, co jste říkali, že za každou dobrou zprávu je něco špatného, co ten stát udělal blbě, nebo tam ani žádná dobrá zpráva není, je to jenom vyloženě špatný. Jako dá se ta země dlouhodobě pak mít vůbec ráda?
Tak myslím, že zrovna Petra Procházková v jednom diskuzním pořadu ruské televize předtím, než ji teda vyhostili, kdy, a to je takové to show, jak jsou tam ty lidi a oni na sebe různě křičí a obvinují se Bůh ví z čeho, tak Petru vlastně tam někdo obvinil, že je to ta rusofobka a ona se na něj tak podívala a říkala, jako myslíte si, že já bych tady žila 12 let, aniž bych tu zemi měla ráda? To asi jako nejsem masochistka, že jo? Takže... Vy to máte stejně teda. Já teda rozhodně. A Josefe, ty? Já nevím, já jsem tam strávil jako 3,5 roku a snažil jsem se oddělovat politiku od přírody, od přátel. Ono se to nevždy dá oddělit, ale prostě a jednoduše mě bavilo tam být a nasávat všechny ty věci, protože jsem věděl, že to je unikátní možnost tu zemi poznat, letět na Kamčatku, strávit tam nějaký čas, ano, vidět tam ten bordel a jako spoustu věcí, které nedávaly úplně smysl, ale taky vidět úplně nádhernou přírodu a být někde, kam bych se asi úplně jako nedostal. S Ondrou jsme se, že bavili o těch zážitcích třeba ze Sibiře, nebo když Standa Krupař, fotograf, přijde a popisuje tuvu a šamany a cesty pustinou, tak to jsou přece úplně fascinující věci a jako co s tím má, co společného režim v Kremlu. Ano, myslím si, že jako teď nás společně, a jsem za to hrozně rád, že česká společnost pochopila, jaké obrovské nebezpečí ten režim v Kremlu představuje nejenom pro Česko a pro Západ, ale upřímně si myslím, že drtivou většinu české společnosti vlastně to Rusko nezajímá. Jako kromě té hrozby a toho, co to teď představuje v souvislosti s Ukrajinou, tak bych řekl, že ten východ obecně a Rusko specificky tím ještě, jak se uzavírá do sebe, tak jakože drtivou většinu Čechů nezajímá. A viděl jsem ten kontrast třeba i mezi českou a polskou společností, která má jako s Rusy bohužel historicky řadu daleko konkrétnějších zkušeností a ne. Řada z nich nebyla úplně jako pozitivní, abych použil určitý eufemismus, ale zároveň jsem si všímal, že Poláci mají daleko větší přehled, daleko víc konkrétnější zkušenosti. Já jsem iniciačně jako začínal na knížce Richarda Kapuštinského Imperium a to jsou prostě parádní věci vyhmátnuté. To Poláci daleko víc toho mají naježděno, prožito a to se pak samozřejmě dotýká i té úrovně té debaty v té dané společnosti. Tam občas přemýšlím, jako kde je slepice, kde je vejce v tom, jestli první my máme to do těch lidí tlačit a oni pak budou náročnější, nebo jestli máme být takový, jako jsou oni a doufat, že časem budou chtít víc. A já jsem o tom přemýšlel hodně, protože jako moje nějaký ruský dobrodružství začalo na poslouchání podcastu Marka Galeotyho, Briana Widmora, Power Vertical. A vždycky jsem si říkal, to bylo jako už ten název Power Vertical, je to o těch mocných, o Kremlu a co je vevnitř a kdo se jako hýbe, jak se hýbou ty šachovnice a víceméně to se nikdy o nějaké regiony, dokud to nebyl nějaký gubernátor, který tam měl taky mocenskou pozici silnou, tak nestaralo. Já jsem si říkal, kéž by tady v Česku jako byl nějaký podcast, který by byl na ty posluchače takhle jako náročný a který by nás vzal takhle hluboko dovnitř. A teď jsem se na to třeba vzpomněl, když jsem se bavil s jedním českým podnikatelem, který dlouho podnikal v Rusku. A on říkal, jako jak dělali nějaký díly s jedním politikem. Tak říkám, to byl jako známý politik a on se zasmál. No v Česku určitě ne, protože v Česku známe dohromady asi 3 až 5 jmen z Ruska, ale jinak jo, jinak jako byl významný. A já jsem si právě říkal, nakolik něco takového by vůbec mohlo mít, a vy to asi víte, protože jako oťukáváte ty limity v tom svým podcastu, nakolik jako toho složitější informování tady má nějakou živnou půdu a nakolik jako by tady byl prostor i na podobný pořad, který by řekl, OK, teď se nebudeme věnovat tomu, co Češi chtějí slyšet, ale nějaký jako Kremlu, co se děje vevnitř a budete znát po poslechnutí pár dílů 100 jmen a ne 3. Tak já myslím, že třeba ten již zmíněný díl o Tuvě, což je, přiznejme si, region, kam se asi průměrný Čech nikdy v životě nedostane a asi by měl výrazné problémy s tím najít ho na mapě. Tak ten, na to jsme měli jako skvělé ohlasy, jo. Ale myslím si, že naše ambice není úplně ta kremlologie, tak jaký třeba v pozitivním slova smyslu dobře dělá Mark Galeotti, ale
spíš ukazovat nějaký větší fenomény, které podle nás jsou důležitý pro to pochopení. Jo? Protože jestli je ministr průmyslu teďka tady ten a ne tamten, tak to samozřejmě zajímá, já nevím, diplomaty, nějaký odborníky a tak dále. Ale prostě vysvětlit těm lidem, co nás poslouchají, jak ta ekonomika funguje, jo? Jak se to mění. Jo? To jsou věci, které po tom jako rozpadu těch 90. let, tak to teďka prostě funguje úplně jako jinak. Jo? Takže tohle je naše ambice, ne ty konkrétní jako jména. A za mě je to taky jako vytváření nějaký jako sítě těch zkušeností. Jo. Já už jsem to zmínil, my samozřejmě s Ondrou jsme tam něco prožili a snažíme se o to podělit, ale zdaleka si nemyslím, že víme všechno a že jsme zažili všechno a taky jako čím dál víc narážíme na témata, který jsme třeba zažili jenom okrajově a tady to vtahování jako dalších lidí, mít Petru Procházkovou a tebe na nějaký debatě je i pro nás vlastně ohromně obohacující, protože najednou zase koukáme na ty věci z jiný perspektivy, čím dál víc je do toho podcastu, se snažíme zvát další lidi a skrze ně vlastně nakukovat do těch různých kapes, který, jak říká Ondra, často nejsou vůbec politický, ale spíš vlastně třeba regiony, Honza Plešinger a jeho pohled jak na Moldavsko, tak na Arménii z úplně perspektivy zase někoho, kdo tam buď něco prožil, nebo tam je jako diplomat, spousta dalších věcí. A to mě na tom vlastně baví, že se vytváří taková v úzovkách spiklenecká síť lidí, kteří koukají s podobným směrem a vzájemně se obohacují. Kdyby se tohle povedlo aspoň trochu, tak za mě budu hrozně šťastný. Takže se teď děst. Staví základy na to, aby mohli přijít po nás ještě další a udělat tady další Power Vertical. A mě by zajímalo, když jsme se bavili tady o té kremlologii takový a já jsem nedávno psal článek o tom, jaký byly změny na ministerstvu obrany, když tam nastoupil Belousov a velice brzo jsem se dostal k nějakým limitům vůbec poznání v rámci tady téhle kremlologie. Myslím, že to dost dobře ukázal začátek války na Ukrajině, když jako hodně z nás si myslelo, že se nic takového nestane, a ne z nás, ale jako myslelo si to naprostá většina lidí z okolí Vladimira Putina. V tu dobu asi dost lidem docvaklo, ale my o té zemi nic nevíme a naší zkušeností s obyčejnými Rusy se ani jako nic tady z těch zásadních rozhodnutí nedozvíme. Kam až se v současném Rusku v tom vědění o tom, co se tam reálně v té politice vysoký děje, dá dostat? No, nedaleko. No, já jsem se o tom bavil s jedním kolegou, s Andrejem Percevem z Meduzy, což je člověk, který jako svého času měl opravdu obrovský kontakty, hlavně na regionální úrovni. A on to dělal dlouho, dělal to dobře, takže prostě on tam ty zdroje měl. No a ovšem v tom roce 22 a 21 vlastně už to začalo, tak říkal, hele, jako já jsem najednou byl za úplnýho vola, protože já jsem třeba napsal něco, já jsem to měl vyzdrojovaný, já jsem měl třeba 4 lidi, jo, a akorát se potom ukázalo, že oni to jako nerozhodovali. A oni jim to nikdo neřekl, jak to bude. Takže oni si mysleli, že rozhodují a nerozhodovali. Takže oni si mysleli, že to vědí, že jim prostě to někdo v tom Kremlu jako řekl, že to bude takhle, že bude jmenován třeba tady ten člověk a tady ten bude odvolán. Jo? A řekl jim to prostě někdo na střední úrovni v Kremlu. Ale ono se ukázalo, že to rozhoduje zase jenom ten velmi úzký kruh kolem Vladimira Putina a prostě to neví. Jo? Tam se hovoří o tom, že to rozhodnutí mohlo přijímat třeba 9 lidí, jo? A k těm samozřejmě se nemůžeš dostat. Já myslím, že
ten postsovětský prostor, ať se nebavíme tady jenom jako vyloženě o Rusku, ale kterýmu dominuje Rusko, je taky plný neuvěřitelných jako fám, takových různých, jak sami to znáte, kdokoliv tam jako novinář pracoval, tak ví, že se v okamžitě věrují 10 teorií, proč to tak bylo, to jsou furt ty buldoci pod tím kobercem, jako, že je to vlastně jako dobrý, protože jako kde to ověřit, jo? Jako, že jako ověřitelné informace v Rusku téměř neexistují, je to vždycky někam posunutý. Celá sociologie, celý jako statistický věci jsou někde šouplý, víme, jak je to složitý samo o sobě. A možná bychom se divili, kolik, jak velká část ruské společnosti vlastně jako není informovaná o klíčových věcech, dozvídá se ex post. Jo. Vezměme si celou tu jako velkou masu ruské společnosti, která je ze své pozice pasivní, která je strašně přesvědčená o tom, že vlastně nemá šanci ovlivnit cokoliv, co se kolem ní děje. A navíc furt jako hází takový ty věci a doví, jak to je a ono je to složitější, blablabla. Bla, bla, a pak je tam ta úzká elita, kterou Ondra dobře popisoval, na kterou byly napojený ty dobře jako informovaní novináři. Ale to se ještě postupem času zužuje. Takže já jsem přesvědčený, že dneska těch lidí, kteří opravdu vědí, co se chystá a jak se to jako bude posouvat na šachovnici, je skutečně jako velice málo. A že vaříme z vody a vaří, ale bohužel z vody i ti velmi kdysi dobře informovaní lidi, takže je to pro novináře ještě náročnější, než bylo kdykoliv jindy, protože všechno to zní pravděpodobně, vypadá to logicky, jenom to třeba není pravda. Dá se říct, že už se zase dostáváme do nějaké situace, kdy nám jako kultura, třeba hlavně literatura, řekne o tom reálném dění v zemi víc než noviny, kdy vlastně jestli se dostáváme dál a dál od těch zdrojů a od té schopnosti jako reálně vědět, co se děje, tak jestli už není lepší jako zase se dostat k nějakým fikcím a číst si radši knížky od Sorokina, aby jsme chápali, co se děje v Rusku, než se snažit sledovat Andreje Perceva anebo Medúzu, který nemají zdroje. Já myslím, že patří jako obojí k sobě, že jako vlastně co nejširší snaha pochopit nejenom jako ty fakta, ale i nějaký kontext, ve kterým zaznívají, že je nutná, že to jako nejde jedno bez druhého, ale jenom opakuji, že bych byl strašně opatrný v jakýchkoliv predikcích. Mě upřímně, čím jsem starší, tím méně mě baví, protože jako vlastně můžu říct cokoliv a stejně to může být ještě stokrát jinak. Pro mě úplně klíčová je fakt ta zkušenost toho února 2022, kdy jsem, jak už bylo řečeno, jako jeden z mnohých byl fakt přesvědčený, že se to nestane. Měl jsem to potvrzený z dobrých, velmi dobře informovaných zdrojů z Ukrajiny, od lidí, kteří měli vědět a to. A dneska, když zpětně jako rozplítáme, co i oni věděli, nevěděli, tak je to jako až šokující. A druhá věc, že to samé se dělo evidentně jako v té ruské společnosti, takže jsem na to velmi opatrný a upřímně na rovinu mě vlastně čím dál víc baví jako ohledávat spíš ten kontext, jako vlastně tu zkušenost a znova se vracím k těm evropským očím koukajícím na prostor, který funguje jinak a mě baví vlastně vysvětlovat, proč ta naše zkušenost a naše předpoklady jsou úplně jiné. Ondra kdysi při tom zveřejnění takového toho velkého materiálu Navalného o Putinově paláci vlastně psal o těch dělnících, který tam jako makali na tom jako marnotratném, obrovský jako rozsáhlém opulentním paláci. Evropskýma očima je tohle zkušenost a důkaz obrovské korupce a něčeho, co je naprosto nepřípustné a ti dělníci tam říkají, jako proč by to náš Putin neměl mít, když to mají v Turecku, jako co by to byl za čučkaře, aby to jako neměl, jo. A najednou si tam jako hodíš to, my jsme z toho v šoku a to je něco jako, co na východě vlastně mnoha lidem jako připadá spíš statutární věc, jo. A jak si tohle vysvětlíš, jak tohle jako někomu přeneseš, kromě toho, že se snažíš fakt jako vysvětlovat ten kontext? To je fakt, ale že něco podobného jsem měl zkušenost, myslím, to bylo v Rakousku, kdy někdo jako zapáleně argumentoval, že to, že jejich kněz má nejdražšího Mercedesa, není korupce, a když je to ten zástupce boží, tak přece má jezdit v tom nejdražším autě. Já jsem si říkal vlastně, i takhle se to dá vnímat, že kdybych jako po mně dupal někdo, kdo nemá ani pořádný palác na břehu moře, tak je to trapný, když po mně
dupe někdo, kdo tam má tady ty jako jejich bar jacuzzi s diskotékou, nebo co to bylo v tom Putinově paláci, tak co se dá dělat, no, asi na to má moc. Ale chtěl jsem se zeptat, vy dost často pokrýváte v podcastu i kulturu, měli jste nedávno díl o hudbě vlastně po začátku války. Co byste doporučili jako nějaký kulturní zážitek, jak už je to knížka nebo hudba, který právě člověku dá trochu jako nahlédnout, pochopit do toho současného Ruska? Tak to je samozřejmě složitý říct, protože každý ho bude oslovovat něco jiný. Hmm. Jo, samozřejmě už zmíněný Sorokin pro pochopení současný formy Kremlu, tak je asi jako povinná četba. To určitě... To je docela divoký tvrzení teda, ale knížky jsou to skvělý. Já mám pocit totiž, oni jsou vlastně dva takový jako nejvýznačnější ruští spisovatelé, tady Sorokin a Pelevin. A mně prostě přišlo, že ten Viktor Pelevin, který teda napsal těch knížek jako hrozně moc, ale že on popisuje v zásadě to, co se teďka právě děje. No, velmi s nějakými prostě nadsázkami, alegoriemi a tak dále. A vlastně jako popisuje tu realitu letošního roku. Jo. A zatímco Sorokin, ty jeho knížky jsou, co bude za 5 let. No. A takže tohle to bych určitě doporučil. No a potom samozřejmě muzika, tak to je takové obrovské množství nejrůznějších stylů a v každé prostě něco najdete, takže my jsme právě měli jako ten jeden hudební díl a musím říct, že mě nás to hrozně jako bavilo. Mm-hmm. Jo, že jsme tam mohli teda nakonec jako dát tak sotva desetinu toho, co jsme jako nahrabali a byly to skorykrát úplně skvělý věci. Hmm. Josefe, no, posloucháš radši Šamana nebo nějaký Short Paris? Spíš ty jako režimní věci a jako uchylka tady tím směrem, nebo ty protirežimní, které jsou zase asi nám bližší nějakým mindsetem? No tak když chci sebe sama potrestat, tak si pustím Šamana, ale ne moc dlouho, to asi se na to mám rád. To, ale já bych třeba rozhodně doporučil filmy Andreje Zvjaginceva, strašně ho mám rád, a konkrétně třeba Leviatan. Myslím, že je úplně jako skvělá sonda toho, jak to v Rusku chodí, se všema jako konturama. Mě vlastně fascinuje, furt se na ten film dívám znova a znova a furt tam nacházím jako další mikroparalely toho, co jsem tam buď zažil já, nebo jsem si přečetl, a co skvěle popisuje Pelevin, Sokurov, řada jako dalších. Jenom to vlastně je pro mě připomenutí, jako kolik vlastně jasnozřivých lidí tam taky je. Kolik lidí vidí úplně tu podstatu toho problému a průseru, do kterého se to Rusko řítí a nemůže si pomoct, ale zároveň, jak ta masa to odmítá a se spoustou jako zkušeností to z nějakého důvodu vlastně se s ní úplně míjí. Jako druhou filmovou věc, to dost často jako připomínám, to jsou ty přerušené vztahy, to je ten dokument vlastně o začátku války, pohled dovnitra ruské společnosti. Je to na YouTube a je to úplně jako strašlivé v tom, jak ta válka dělí tu ruskou společnost a hlavně, jak je ta část té ruské společnosti naprosto rezistentní vůči všemu, co se reálně na té Ukrajině děje. Odmítá to přijímat a odmítá to přijímat i z úst vlastního syna, vlastní dcery, vlastního manžela. Jak hluboko je to zakořeněné, to je jako děsivé. Mně na tom Leviatanovi přijde docela fascinující, že to vlastně popisuje jako z vůli moci v té nejzákladnější podobě, kde ta moc ještě není, jako když je očištěná od všech institucí a podobných věcí. A hlavně to, že to natáčený taky jako ne v Moskvě a to, co si s Ruskem spojujeme, ale na kole, myslím, jakože na severu vedle Finska, kde je ta krásná severská příroda, kterou by člověk si, myslím, na první pohled ani nespojil s tím, že to je někde v Rusku. Každopádně chtěl jsem se posunout ze severu Ruska ještě o kousek dál, a to je na Ukrajinu. Je Ukrajina v současné době to, čím mohlo být Rusko, kdyby se rozhodlo, že nepůjde tady tím směrem k silné vládě a autoritáře, ale třeba kdyby se povedly protesty let 2011 až 2013? Je to jako
to, co mohlo být Rusko, nebo jsou to dva úplně jiný světy? Já si myslím, že to jsou jako dva různý příběhy a ty důvody jsou do značné míry ekonomický. Protože jak ostatně Vladimír Putin někdy v polovině 90. let psal ve své diplomové práci, a jako budoucnost Ruska je, aby stát ovládal těžbu ropy a plynu. Prostě energie. Kdo ovládá energie, tak ovládá Rusko a proto to musí být stát, nesmí to být soukromé společnosti, jak třeba posléze zjistil Michail Chodorkovský. A pravda je, že opravdu ta ekonomika díky tomu, že prostě je víceméně ovládá tyhle ty, tedy ten hlavní zdroj příjmu, tak ten režim opravdu je státní, jo? Prostě etatistický, personální. A zatímco Ukrajina nikdy neměla jeden jasný zdroj příjmu. Vždycky jsi tam měl uhlí, železo, ale taky pšenici. Vždycky tam byly ty různý klany, které se navzájem vlastně vyvažovaly. Díky čemuž jsi měl relativně svobodné volby, politické strany, relativně svobodné média. Jo? Bylo to teda dost jako deviovaný, protože samozřejmě ti oligarchové si tam prostě dosazovali, co chtěli. Takže ani ta jako svoboda slova nebyla úplná, protože jako hold si to člověk musel poskládat z různých zdrojů, protože jako v některých případech ty novináři prostě museli psát to, co chtěl majitel. No ale díky tomu se to vlastně tohleto nějakým způsobem udrželo. Jo? A nemohlo to sklouznout do nějakého autoritářství. A vlastně v okamžiku, kdy Viktor Janukovič se stal prezidentem, tak on udělal ten pokus ovládnout vlastně celou tu Ukrajinu. Ten doněcký klan skutečně začal prostě jako velmi tlačit. A i to byl jeden z těch důvodů potom Majdanu, jo? Protože ta společnost, ale tedy samozřejmě i ti oligarchové, prostě nechtěla tuhle tu dominanci. Takže to je, ta Ukrajina je prostě úplně jiný příběh. Já bych k tomu kromě té ekonomiky dodal i jako ten kulturní rámec. Ne nadarmo celá Ukrajina je součástí Evropy a evropského kontinentu, kdežto velká většina Ruska už je v Asii. A myslím, že to spousta jako věcí definuje, nehledě na to, že to Rusko má daleko větší tendenci být úplně jako uzavřený mikrosvět, jako utápějící se ještě v těch třetích Římech a v té pocitu té výjimečnosti a supervelmoci, kterou už dávno není, ale strašně by chtělo, aby se znova vrátila. Takže bychom našli asi jako spoustu věcí, byť souhlasím s tím, že ty ekonomické rozdíly jsou nesmírně podstatné. Pro mě vždycky pro tu atmosféru v těch zemích bylo jako naprosto rozhodující takové ty zvláštní instinkty, které na té Ukrajině byly opatrný. Jo. I ten zmíněný Viktor Janukovič, který byl jako extrémně proruský, byť si nemyslím, že on jako by šel na ruku Kremlu, on chtěl hlavně svoji moc, ale v tom jako ruském stylu, tak třeba když začínal Euromajdán, jednoznačně hnutí proti němu, přijel si tam jako zahraniční novinář, drtivá většina z nich se ubytovala v hotelu jako Moskva nahoře, že jo, vlastně jako nad tím Majdanem. Ukrajina, sorry. Předtím Moskva. Tak vlastně ten jako ten prostor byl úplně klíčový pro to, aby zabíral úplně všechno. Já jsem si uvědomil, že kdyby jsme byli jako v Rusku, tak nás všechny tam jako odsaď vyprali, vůbec by tam nikdo nemohl být. Jako ten instinkt té moci, parte to pryč, byl ten. Ten Janukovič, přestože jsme byli kolik 500 metrů od té bankový, od toho jeho paláce, tohle neudělal, protože se bál, protože jako najednou jako nevěděl, co s tím. Furt tam ty policajty jako trochu posílal, trochu ne. Do toho vlastně mu jezdili ty poradci z té Moskvy a že jich tam teda bylo a různý ty politechnologové, který mu furt jako radili tohle ono, ale on jako cítil, že by si ty lidi spíš postavil proti sobě a stejně to skončilo jako velikým
průserem, tak jenom chci říct, že ta atmosféra vždycky mezi Ruskem a Ukrajinou, aspoň z mýho pohledu, byla jiná, byla na té Ukrajině daleko svobodomyslnější. Ona potom jako má tu druhou část a to je ta kozácká jako paličatost, kdy jako máš tři Ukrajince a tak asi pět politických stran, ale to už jako souvisí zase s jinýma věcma, které jsou neméně podstatný vnímat. No, trošku si myslím, že náš pohled na tyhle rozdíly je fakt jako daný hodně teď takovým tím černobílým fanděním, ale řekl bych, že zatím je jako spousta strukturálních věcí, které si i Ukrajina bude muset strašně rychle a ve zrychleným režimu vlastně srovnat, aby se definitivně z té postsovětské a postimperiální nějaké škatule jako vymanila a stala se z ní normální součást Evropy. Je fakt, že já jsem po té, co jsem v roce 2011-12 žil, studoval v Rusku a účastnil jsem se tady těchto protestů v Rusku, tak mi vždycky chybělo málo a mohli to nějakým způsobem zvládnout. A pak jsem viděl na Majdanu, co to dá, aby doopravdy ta revoluce proběhla a byla dokončena, a začal jsem to brát naopak, tam ta šance nebyla. Tam vždycky, když by došli až k centru moci nebo centr prý nějaké řešení, došli někam na Rudé náměstí, tak pořád jsou tam ty vysoké červené zdi a z toho by je vypráskali. Vím, že byly nápady, potáhneme na Kreml, když jsme byli třeba na Sacharova, tak to tam znělo, ale velice rychle si všichni uvědomili, jaká je to blbost, na rozdíl třeba ale i od toho Kyjeva, kde jako doopravdy to centrum moci je mezi obytnými domy, tam jakože je to velice blízko vždycky k tomu, k těm místům, kde lidi žijou, kde reálně se schází, které se vlastně dlouhodobě ani nedají uzavřít, tak v tom Rusku se to dá vzít, ten Kreml z půlky je řeka, z druhé půlky je gosudárstvený univermák, velké obchodní centrum, a z další se to taky dá uzavřít a můžeme si říct, hele, na 5 let se tady odstřihneme od všech lidí, což podle mě v tom Kyjevě vůbec nejde teda. Já jenom kratičká zkuska, Ondra chtěl něco říct, ale já jenom vím, že na tohle konkrétně v souvislosti s Euromajdanem jsem se ptal Borise Němcova, který byl na Foru 2000 tady v Praze, a on říká, nikdy v Rusku nemůže proběhnout to, co tady, jako to by se zvrhlo v tak jako krvavou řeš, že já osobně se toho bojím. My to musíme jako pomalými krůčky nějak dávkovat, tak aby ta společnost to převzala. No, tak za pár let byl zastřelený pár metrů od kremelský zdi, takže jako vidíme, kam to nakonec nabralo tu sílu. Ale jenom jako, že i lidi vyloženě z ruské opozice byli v tomhle velmi opatrní. Já jsem se to uvědomil už v létě 2012, tedy po odeznění vlastně těch největších protestů, protože jsem jel na dovolenou na chatu do Ivanovské oblasti a taková prostě vesnice na horní voloze, a tam ty místňáci jako za náma chodili a říkali, vy jste teda ty novináři jako. Jo, a co je důležité podotknout, v té vesnici zde byla totální anomálie, že jediné FM rádio, které se dalo naladit, bylo Echo Moskvy. Jo, to znamená ten liberální prostě diskuzní stanice, prostě, kde skutečně člověk mohl slyšet Alexeje Navalného stejně jako nějaké prostě komunistické předáky. A teďka ti lidé jako říká, no a jako, a vy jste tam jako byli? Kano, tak je to naše práce, že jo? A kano, a hele, a viděl jsi tu jako Sobčakovou? Jo, kano, viděl, no. A ta toho Navalnýho? No, taky jsem ho viděl, no. A říkal jsem si, tak a teďka jim to teda vysvětlím, jak to, jako co teda mi to mysleli. A on říká, hele, a fakt ten Navalný je takový fešák, jo? Jako i normálně naživo, jo? Hele, a ta Sobčaková, jako, jak se jako oblíká? Hele, pro ně to bylo, jako by lifestyle. Jo? Pro ně to byl Big Brother. A měli především absolutní, jako upřímné přesvědčení, že jich životů se to netýká vůbec, jakkoliv. Jo? Takže samozřejmě to je taky obrovský rozdíl oproti ukrajinskému Majdanu.
Existuje nějaká cesta ven pro Rusko z tady toho? Protože včera jsem se bavil s Danielem Kroupou třeba, ten mi říkal, že když byl ještě jako politik v 97. roce na mezivládní návštěvě Ruska, takže se tam bavil s ruskými poslanci a ti v sobě měli takové to z rozpad Sovětského svazu je tragédie, prostě musíme to nějak udělat znovu, a říkal mi, a od té doby jsem věděl, že se musíme co nejrychleji odtrhnout, že oni se vrátí tam, kde byli, že tohle je jenom nějaká jako lehká historická výjimka, kdy my máme možnost prchat pryč. Byla jako vůbec někdy šance, že to Rusko bude jiné a tím pádem je nějaká šance, jak si může pomoct, nebo nic takového není? Já si vzpomínám na takovýto slavný řečení, asi to znáte, a je to parafráze, ale nějak jako, že dvě nejčastější otázky, které v ruských debatách zaznívají, je... proč je to průser a kdo za to může. Tak jenom jako si vlastně jako vracím k tomu, že jako jsme znova, asi se ta jako ruská nešťastná tahle spirála jenom jako opakuje. Ano, Rusko se za Vladimira Putina řadou nejrůznějších faktorů fakt v mnoha směrech jako posunulo ekonomicky standardem života. Víc a víc Rusů jako sice vyjelo ven a vidělo taky něco jiného než ty ruiny Sovětského svazu, ale teď se to jako znova řítí do nějaký spirály toho, kdy ta země bude nejenom stagnovat, ale vlastně jako tímhle, co dělá na Ukrajině a všemi konsekvencemi, vlastně sama sebe připravuje o dalších 10, 15, 20 let toho vývoje, kdy se mohla posouvat dál. Já myslím, že jako z evropského pohledu my nemůžeme nikdy ztratit naději na to, že se to někam posune k lepšímu a že tam někde to světlo v tom tunelu je vidět, ale zároveň, že je jako poctivé si fakt připustit, že ta vnitřní křeč a krize většiny ruské společnosti, já nemám rád ty generalizace, ale většiny těch pasivních lidí, kteří jsou úplně jako vláčeni nějakými věcmi, u kterých mají silný pocit, že je vůbec nemůžou ovlivnit, takže nabírá na síle. A že to bude čím dál těžší. Rusko v danou chvíli je veliká hrozba pro Západ a pro náš západní svět, ale já myslím, že jako naším údělem poctivých novinářů je pořád odmítat tu černobílost a pořád tam nějaké ty střípky toho všeho jako hledat, nehledě na to, a o tom jsme taky vlastně v tom našem podcastu několikrát mluvili, že jako my nemáme jinou šanci, než se od ty dostupné ruské informace, zkušenosti, kontakty jako zajímat i z čistého půdu sebezáchovy. Jako pokud chceme o tom, co na tom východě probíhá reálně a nejenom, co jsme si někde vyčetli, pokud o tom chceme něco vědět, ať už to hodnotíme víc negativně, méně negativně, střízlivě, neutrálně, tak se musíme zajímat. Je to vlastně v danou chvíli fakt jako půd sebezáchovy a strašně je důležité nesklouzávat takové generalizace a jako vlastně myšlení si toho, že jako víme, jo, co se tam děje. Nevíme a je složité a je důležité to neustále hledat, aspoň ty střípky toho, co je dostupné. Ondro, a kdyby, dejme tomu, zemřel Vladimír Putin, nastoupil na jeho místo nějaký nový, trochu neutrální prezident, ten přišel za tebou a řekl, hele, ty jsi tady žil před rozpadem Sovětského svazu, pak si 30 let studoval, sledoval, co šlo blbým směrem, co máme udělat jinak, ať se nám to znovu nestane. Co bys mu odpověděl? No, tak to je teda... Jsem ti dal těžký úkol docela. Dobrá otázka. Já si myslím, že základní problém fungování ruské společnosti fungování ruské společnosti je to, čemu se zcela nepřeložitelně říká paňátia. To znamená prostě jakási nepsaná pravidla. Instinkty nějaký. Často jako spíš tušená, než že by to někde bylo formalizované, že by ti to někdo mohl vysvětlit. No. Kdy vlastně ty formální pravidla, to jsou prostě zákony, já nevím, prostě smlouvy, všechno tohle, vlastně jako nefungujou. V
V případě, že se dostávají do konfliktu s tady tím jakoby neformálním systémem. A díky tomu vlastně to celé může jako ten člověk nějakým způsobem řídit a vlastně nikdo se proti tomu pořádně nemůže postavit. Jo? A, takže to si myslím, že to byla ta věc, která v těch 90. letech vlastně chyběla nejvíc, že se to prostě nepodařilo vybudovat jasně. Byl to jako extrémně obtížný úkol, ostatně, co si budeme povídat v Česku, to taky s tím nebylo buchví jak. Ale tady to bylo prostě znásobený tím obrovitánským propadem životní úrovně, organizovaným zločinem, který se vlastně jako spojil s těmi tajnými službami, jo, že to je vlastně pořád, je to vlastně jako polomafiánský stát. Ostatně o tamto jsou ty paňáti, ty jako pravidla. No, takže tohle to si myslím, že pokud by se jako vyřešilo, nebo pokud by chtěli něco zkusit, já vím, že to není jako jednoduchý a ono není moc států, kde tohle to jako proběhlo úspěšně, ale bez tohohle toho ta země může zase zpátky sklouznout. Ať už ten budoucí prezident bude sebeliberálnější, sebeprozápadnější nebo ne. Takže by to bylo vlastně věci, na kterých se dohodneme psát a dodržovat víceméně? Víceméně, no. Aby to pravidlo prostě, že jako silnější pes souloží, prostě jako nebyl základ fungování státu. A už se nám nachyluje čas. Krátká rada budoucímu prezidentovi Ruska, aby se to nepokazilo tady tímhle způsobem znovu. První, co by měl udělat? Já nemám žádnou radu, necítím se na to fundovaný, ale jenom připomínám hrozně pěkný text ruského spisovatele Arkadie Babčenka. Já už jsem to možná někde říkal, napsal ho někdy 2015-16, krátce poté, co spadlo to letadlo na Donbase. A on napsal takový text, který se jmenuje Odporná držka s plyšovou hračkou. To je taková ta fotka toho proruského separatisty, který sbírá ty zbytky z toho letadla a drží tam nějakou tu plyšovou hračku, a je to jako vlastně fotka, která byla známa spoustě lidem. A on vlastně popisuje osud těch evropských očí, který koukají na to Rusko, a vlastně těch liberálních pohledů, a Babčenko se tam přímo ptá, říká, proč vy západňáci furt předpokládáte, že každá změna v Rusku bude k lepšímu. Naše historie říká spíš opak. A říká tam spoustu takových jako věcí o té pasivní většině, kterou ovládá strašně málo lidí, jak v Rusku vlastně vždycky nakonec urvala tu moc strašně omezená skupinka lidí, a pak je spousta relativní lidí, kteří by třeba i chápali liberální hodnoty a vlastně by s nima i souhlasili, nemají to na to absolutní žádný vliv. Tak jenom doporučuji ten text, myslím, že jestli jako se z něj dá něco vyvodit o tom, kam to Rusko se může směřovat, tak to spíš říká líp Babčenko, než nějaký Pazderka. Dobře, díky, takže jedno doporučení pro budoucího ruského prezidenta a jedno pro naše posluchače. Já vám moc krát děkuju, že jste přijali pozvání do podcastu Bulletproof, to byl Ondra Soukup a Josef Pazderka. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. A děkuju moc vám všem, kteří jste s námi opět vydrželi až do konce, a ještě víc těm, kteří jsou členové nebo členky Vox Podklubu, díky kterému mohou všechny naše podcasty i články vznikat. Jestli ve Vox Podklubu ještě nejste, doporučuji tam vstoupit, protože vás čekají živé akce, čekají vás další podcasty, čekají vás plné verze některých textů a plno dalších bonusů. Tímto já se pro teď loučím, budu rád za sdílení, budu rád za všechny lajky tady toho podcastu a vidíme se zase za týden. Mějte se pěkně.